Pane Kuliči, zatímco Jindřich Trpišovský asi bude po dnešku rád, že se fotbal hraje na dva poločasy, vám by možná dnes stačil jenom ten první, je to tak? Souhlasím, no tak ten vstup do té druhé půle nám hrubě nevyšel, bohužel ta pětiminutovka nás stála tady lepší výsledek, body a tedy. Čím si to vysvětlujete, protože na tohle jste hráči určitě upozorňovali? Říkali jsme pozor na start druhé půle. Dá se říct, že vlastně na začátku utkání jsme to měli to samé v podobě Ogbovy, ty hlavičky, ty golové šance. No a zbytečná penalta, tam vlastně ten první gol byl neohlídaný Holeš, který tam šel natvrdo, silově, jo. Bohužel stalo se. Zmiňoval jste zbytečnou penaltu, ten Kadlecův faul vás hodně nazlobil. A tak nazlobil, tak co mám urvat hlavu. Šel tam nesmyslně, nemůžete v 16. do skluzu a teď nevím, který hráč Slavie to byl a si mu tam šikovně vložil do toho a hodil se, takže to udělal velmi chytře, jasná penalta. Zajímavě se dnes jevil Kubista, měl už před utkáním vlastně za úkol podporovat hrotové hráče. Jo, tak on to má v sobě, on rád výjíždí, rád se vysouvá a podal dneska velmi dobrý výkon, souhlasím. Vasila Kuše jste stáhli, protože ho chcete podšetřit na ten důležitý zápas proti Karviné? Pošetřit a měli s Plukrabem oba dva žlutou kartu, takže jsme nechtěli riskovat, tady to je strašně těžký a by byla zbytečná červená karta kvíz dalším utkáním. Od Kanonády ve Zlíně, jestli jsem se dobře dívala, jste venku nezískali ani bod, je to pro vás téma? Tak jako víme o tom, téma to může být a teďka neřešíme nic jiného než poslední dvě utkání doma, no. Máme to strašně náročný a dneska přišli Ústě k nám, jsme viděli, že na Slavii to bude velmi těžké, ale asi máte pravdu, to se můžeme zamyslet a teďka, jak říkám, opakuju se, hledíme na utkání s Karvinou a se Slováckem. Děkuji, že jste přišel. Taky děkuji.